Čau. Ahoj. Ahoj. Čauky. No co je? Dneska tě bude hodně lidí, viď? No dneska tě bude... Ježišmarja. Pojď sem. Klid. Dámy a pánové, já vás zdravím a vítám u dalšího dayvlogu. Dneska, jak jste mohli vidět, tak to byla docela sranda. Jak jsem říkal už ve včerejším dayvlogu, tak dneska jsme tady měli oslavu, zase přišli bráchové a tety. Jednoho prostého důvodu, protože já a táta teďka budeme mít svátek. Já sice jako moc svátky neslavím, ale aspoň se takhle vždycky sejdeme, což je super. Zároveň dneska mě vyrašila miliarda beďarů z toho, ale moc nadšený nejsem, to není super. Každopádně, dostal jsem nějaký menší dárečky, jak můžete vidět. Epesný, krásný Star Wars full print tričko. Dostal jsem taky sadu příborů do bytu, což je úžasný. A potom ještě kromě sladkostí, čokoládek a takhle, tak jsem ještě dostal pravděpodobně můj první Lego, já ani nevím, jak se jmenuje ta série reálně, protože jsem ji doteďka nezbíral žádnou. Speed Champions? Asi tak se to jmenuje? Nevím, nakonec v vlogu vám hodím ještě záběr toho Lego setu, ať víte, o kterém mluvím. Tak ten jsem teda ještě dostal, což je super, protože nikdy jsem ještě neměl žádný Lego set z téhle série jsem ještě nikdy neměl. Maximálně tak pokud se vrátíme třeba 10 let zpátky, když byla ta limitovaná série v rámci Shell benzínek, tak to myslím, že bylo taky pod tohle stejnou sérií. Ale jinak nikdy jsem nezbíral tyhle ty autíčka, ale je to fakt pěkný set, fakt pěkný. No každopádně, jak jsem říkal, tak zítra jdu domů, je na čase oživit ten YouTube, už je to mrtvý moc dlouho, už jsem já mrtvý moc dlouho, tím nevím, jestli teďka na YouTube, ale celkově prostě produktivně jsem prostě chcípák teďka, je na čase to změnit. Ve včerejším vlogu jsem říkal, že dneska dodělám všechny dayvlogy a začnu dělat seznam. Seznam je rozpracovaný, je v podstatě skoro hotový. Vlogy, ani jsem dneska nezapnul počítač, protože bráchové přišli třeba kolem 11. Teďka máme za 8 minut 11, ale večer. Bráchové odešli třeba nějak ve 9:45 a od té doby jsem tady vlastně lítal a balil jsem si věci na zítřek, protože beru do bytu zase spoustu her, spoustu věcí, ty dárečky, které jsem dostal, kromě teda toho Lego, to nechávám tady. Takže teďka jsem to tady zase všechno oblítl. Zároveň, co jsem teda ještě dneska dělal, je, že jsem prošacoval celý můj pokoj, podíval se na všechny staré mobily, na všechny možné zařízení, které mám v šuplících, abych zkontroloval, jestli náhodou nemají nafouklý baterie. Dva z těch starých mobilů se začínají nafukovat, takže budu muset dispouznout ty baterie. Co se dá dělat? Nechci úplně, aby z toho začalo vytýkat nějaký ten sirite, nebo při nejhorším ještě, aby to jako bouchlo, aby nebylo samozřejmě vůbec hezký. Protože já teďka hodně jako času trávím na Redditu, fakt jako strašně moc. V různých fórech, vo videohrách a takhle, tak prostě tam trávím strašně moc času, zjišťuju si nové věci ohledně her, ohledně toho, jak efektivně sbírat, no ale zároveň nějaký jako trivia věci. A vlastně já jsem doteďka nevěděl absolutně nic o baterkách. Když bys mě prostě dal tuškovou baterku, tak já ti neřeknu, jestli má označení AA nebo AAA. Jo, o baterkách reálně nevím absolutně nic. Jediný co, tak prostě když nějakou potřebu koupit, tak vím, kterou mám koupit. To je všechno. No ale samozřejmě jsem věděl, že ty baterie se nafukujou s časem, ale nevěděl jsem až, jak moc to je závažný, takže jsem se včera zeptal na Redditu, přímo na subredditu. Reálně existuje subreddit, jmenuje se Spicy Pillows a je to prostě subreddit třeba s 50 000 lidma, kam prostě lidi mezi sebou postujou fotky nafouklejch baterií. Jako kdyby to byl nějaký fetiš, nebo já nevím, ale neodsuzuju, každý musel líbit něco jiného. Ono to jsem způsobem je zajímavý, ono to je takový satisfying, jak to je nafouklý, i když to nemá být nafouklý, chápeš, takový ten adrenalin z toho, že hej, nebezpečný. Tak tam jsem se zeptal, pousnul jsem tam fotku jednoho z inzerátů, který jsem sledoval, a v tom inzerátu byla hodně nafouklá baterie. A tak jsem se tam zeptal, jak moc to je závažný, co se s tím dá dělat, jestli se to dá ještě vůbec používat, jak moc kritický to je, kdy to může bouchnout, co se stane, když to může bouchnout a teda. Týpci mě tam krásně poradili, takže jsem zase o trošku chytřejší, ale budu to ještě trošku víc jako
zkoumat do podrobna, protože teďka jsem vyschizovaný absolutně z jakýhokoliv vlastnění baterií. Jo, protože i miniaturně nafouklá baterie může bouchnout a já nechci, aby bouchla. Protože pak jsem paranoidní, že z toho může vypuknout požár a mě může schořet úplně celá moje sbírka, počítač, vlastně všechno. Já budu bezhoven, budu mít úplně hovno. Jo, všechno by to schořelo, všechny ty peňažky, co jsem do toho dal, všechno ta láska, co jsem do toho dal, ta vášeň, a to mě prostě děsí. A to mě prostě děsí. A vzhledem k tomu, že mám docela dost handheldů, který v sobě mají baterie, tak mi to dost nedělá úplně zrovna moc radost. Takže doma, jakmile budu v bytě, tak totálně zkontroluji všechny handheldy, rozmontuju Nintendo DSi, rozmontuju všechny 3DSka, Nokia, Engage, Atari Lynx, díky bohu, ty jsou na tuškovky. No prostě rozmontuju absolutně všechny handheldy a zařízení, které v sobě mají potenciální baterie. Protože teďka, v aktuální chvíli, jsem z toho fakt vyschýzovaný a nevím, jak moc musí být ta baterka nafouklá, aby byla reálně v riziku výbuchu. Já jsem si myslel, že fakt musí být mega moc, protože já jsem třeba ještě před rokem měl baterku, která původně byla prostě baterka do mobilu. Původně byla třeba takhle tlustá a mě se nafoukla třeba trojnásobně. Já jsem ji tam měl, to reálně, to fakt vypadalo, že když to smažneš, tak to popne a nebouchla. Jo. Jenže jsem se dozvěděl, že i baterie, která se fakt absolutně miniaturně nafoukne, tak už to je riziko a už by se to mělo vyhazovat. Což je samozřejmě škoda a naprd, ale jestliže to je takhle bezpečný a má se to dělat, tak preventivně asi jako vyhážu všechno. Jenže já fakt nevím, jak moc to nafouklý může být, to právě budu muset vysondovat. Co když otevřu 3DSko a bude takhle malinko nafoukla, o 2 mm. Co mám potom dělat? Mám tu baterii vyhodit a pořídit novou, jenže když pořídím novou, tak bude stejně stará pravděpodobně jako ta, kterou už mám teďka, takže tam je to riziko toho, že se nafoukne brzo. Nebo potom budu možná jako moc sehnat nově vyrobený baterie z třetích stran. Jenže existují tady věci, které sice ještě nemám ve své sbírce, ale jednoho dne bych je chtěl mít, jako třeba Gizmondo, který prostě baterie se nevyrábí už od roku 2005. Možná 6-7, nevím. Prostě je to zapeklitý a tohle se budu muset naskoumat, naštudovat a nazjišťovat si o tom věci. No ale v aktuální chvíli den je za mnou, krásně jsme si užili oslavu, bylo to super, s Amy jsme si zablbli, ta byla dneska úplně jak uvytržená z řetězů. No a teďka už mám zbaleno. Jak můžete vidět, tak ten batoh je zas napucaný jak blázen. Zároveň to jsem vám sice asi už ukazoval, když jsem tady byl poslední, ale fakt se mně líbí, že konečně tahle část figurek je pryč. Jsou vyrovnaný tady. A co se týče těch figurek, jak je tady rovnám, tak pojďme se schválně podívat, jestli to trošku zabralo. Na Jon Snow figurce je vidět progres jak blázen, ale na Saitamovi zatím není. Tady je ještě vidět, že je pořád vyboulený. No tak uvidíme, co se stane, až ty figurky na sobě budou ležet takhle třeba další rok. Třeba se srovnaj, co já vím. Bylo by to super. No ale hlavně bych se měl já srovnat s tím YouTubem. Dneska teda tím, že byla ta oslava, fakt vlastně jsem byl nahoře celou dobu, tak jsem se na ty vlogy ani nepodíval, vlastně jsem ani nezapl počítač. Takže plán se malinko mění. Chtěl jsem sice už zítra hnedka po příjezdu natáčet a vydávat, chystat video na pondělí, ale zítra přijedu a dostříhám všechny vlogy a to video točnu a vydám zároveň až v pondělí, takže v pondělí budu muset hezky vstát brzo, ať to hezky stíhám. Jediné, co mě furt vrtá hlavou, je, kde mám stativy na virtuální realitu, na ty senzory. Já fakt absolutně nemám ponětí, kde by mohly být. Fakt nemám ponětí. Budu muset vyzjistit, nebo já nevím. Ale to je asi tak nějak jinak všechno, dámy a pánové. Oslava krásná, tričko krásný, Lego, to vám ukážu tady na konci vlogu. A já jdu pomalu na kutě, protože je přesně 11 večer a já zítra vstávám třeba kolem 8, jelikož po 9 mi už jede vlak. Jo. Takže musím jít spát hezky teďka, ať se vyspím, vstanu a tak. Takže se dámy a pánové, mějte krásně, uvidíme se zítra, zatím čahoj a ještě nakonec to Lego vám ukážu. Čahoj. Tohle z toho. Moc pěkný.